Dobré jitro, dnes jsme si pro vás připravili téma ochrana zraku, sluchu a dýchacích cest, kterým bohužel u našich zákazníků není kladen takový důraz, jaký si zaslouží. Všichni víme, jak jsou jednotlivé smysly pro nás v životě nepostradatelné a proto je extrémně důležité si je chránit. Připravili jsme si pro vás a vaše zákazníky přehledovou brožuru s tím nejzásadnějším v těchto kategoriích. První kapitola, brýle a tím ochrana zraku, patří mezi ty nejopomíjenější. Všichni slýcháme od našich zákazníků, že je brýle tlačí, že rozostřují, že přes ně je prostě špatně vidět. Na všechny tyto jejich otázky my máme jednu odpověď. Zkuste naše brýle a jako první vám představím naše brýle Cetus Xtreme. Pojďme se na ně podívat zblízka. Tyto brýle spadají do kategorie umožňující jejich bezpečné celodenní nošení. Měkké koncovky nožiček a obvod brýlí, který se dotýká obličeje, je vyroben z měkčeného hypoalergenního materiálu. Atraktivní, slušivý a pohodlný design poskytuje dokonalou ochranu zraku. Pro zákazníky, kteří vyžadují nekompromisní ochranu, při zachování pohodlí doporučuji panoramatické brýle FS 2020. Díky širšímu provedení lze pod tyto brýle nosit běžné dioptrické brýle. Navíc vám panoramatické čočky zajistí dokonalý přehled o situaci na pracovišti. Další kapitola je ochrana sluchu. Ztráta sluchu je záležitost nevratná a trvalá. Ukážu vám tedy pár způsobů, jak tomuto předejít. První jsou lavalové zátky se šňůrkou. Jejich výhody jsou nízká váha, lamely a jejich materiál, který lze snadno udržovat v čistotě a tím prodlužovat jejich životnost. V neposlední řadě i šňůrka zabraňující jejich ztrátě. To vše z nich dělá ideálního společníka při jakékoliv účinnější práci. Jednorázové zátky do uší jsou dokonalé řešení všude tam, kde preferují jednoduchost a špičkovou ochranu sluchu. Díky své konstrukci z tepelně roztažného materiálu se přizpůsobí každému zvukovodu. Jako skvělý pomocník je praktický dávkovač, který udržuje zátky v čistotě a díky špičkovému mechanismu zefektivní výdej. Nakonec se pojďme podívat na ochranu dýchacích cest. Respirátorů typu FFP2 nebo FFP3 jsme měli poslední dobou až. Proto bych vám rád dnes představil poloobličejovou masku VM175. Silikonový vnitřek masky s vybráním na bradu, díky kterému padne na jakýkoliv obličej. Dva bajonety na napojení vyměnitelných filtrů pro dostatečný průtok vzduchu při namáhavé práci a jeden velký výdechový ventil. V případě potřeby lze snadno z plynového filtru přidáním částicového filtru a držáku před filtru vyrobit kombinovaný filtr.
Nasazení filtrů a masky už je velice jednoduché.